Takže, čo se díme jmenuje Kačenka, já vám vitaminové videa, se mnou. Taťka šmoula, ne, kecáme, tady puntík a ještě jedno tady blbeček je. Čau tě. A ty dostaneš puntíku. Jak už to nedostal teda. Nedostal. No tak teraz dostaneš. To prdeli jak. Ty môj brat. No. Tak som dostal ja nakoniec. Já taky. Ale. A já nevím, jestli tady mám to stříhat, když mě zabijou, nebo jestli to máme komentovat. Já to budu komentovat, že to jsou retardy a všechno. Votíků se živej. Takže největší retard votík se skáče s nožikem. A on vyhrává. To je retard. Tak pojď, teraz dostanete. Aha, od tebe, ne? A když tam skiny mých zbraní, kdybyste někdo chtěl, tak máme pošlet Kdo já? točí Fajzová. Kdo já? A to je Funky. Nie! Do prdele, to byla foka. Jo! Funky. Funky, ty mi to robíš na schvál. Ale No jemu ostal 9 HP. Mi chytal stěnu. Zabil ťa Twister. co takový? Dostane. Retardě. Vodíku, nehraješ se na traktora. My víme, že to máš rád, ale tak jako víš co, točíš, tak to hned. Traktorek jezdí. No nekecej. Vodíku, nehraješ se na traktora. Říkám, že hraj na traktorky, tak na to nehraješ. No, to zastřel. Nice, to je krásné tady. Samej. Nic. Tak. No tak. Shot. Tak teď tady krásně. Nie, nechaj. Granatик si uži. Rápek. Vodíku, a ty zachrání. Ty jsi taky smrt prostě. Že... Jasné, že 14 HP. Já mám regu. Promiňte, vodík tady má jediný VIP. Ano, my jsme stěhovali počítač a my jsme ho tak pak chtěl přestěhovat v televizi, tak jsme ho tak museli přestěhovat. Televizce. Ty vodík, ty jsi prostě Hej vodík, kde jsou ty lamy? mrtvý. Ona je bomba? Kde? No, vyhrál jsem. No, hoši, vidíte, jaký jsem dobrý. Takže, dobré, dostanete. Co ty Spí a retardy? chceš. Potom, pardon, keď budete počuť nejaké spievanie, no tak to môj brat oslavuje 20 s kamarátmi. Já to slyším. Já taky. Hej ti vole, abych se tam dal zůstat. 3 kily, dobře. Máš isto SKčko? Nemám, ty.
First kill. Vůbec. Len tak. Zakili po sebe. Já to tak počujem. Takže jeden do prdele s dvrami. Hej, taky One kills.